Tak, už to víme. Takže Ludmila Chuděra byla zabita. Kdy byl vyhlášen Karel IV. Římským císařem? Ahoj, já vás zdravím u nového videa a já se dneska tak trochu opíčím podle jedné slečny, kterou jsem začala nově sledovat na YouTube, teda která nově začala natáčet. A chtěla jsem zkusit si s váma zahrát nějaké kvízy. Hnedko vám ukážu, o koho se jedná. Je to tady Chubby Nikki. A ona vlastně hrála nějaké ty kvízy. Já jsem si to tady vyhledala. Aha, já jsem si myslela, že ona tady dá dolů, že tady dala ty kvízy, z čeho ona to hrála, takže já to zkusím se podívat, co to tady má za stránku. Vydržte. Mistero, asi. Mistero se zedlomeno kvízy. Dobře. Protože já jsem teda zkoušela už jednou to, ale stahuju si tady Big Bena. mistero.cz lomeno kvízy, zkusíme to. No a zkusíme si teda něco zahrát. Já jsem teda jakoby původně chtěla i nějaké takové hry nebo něco takového točit. Už jsem i zkoušela něco natočit, Sims a takové věci, ale úplně jsem s tím nebyla spokojená a teď jsem se tady taky s tím drbala zase půl hodiny, jo, takže co k tomu říct, no. Říkám si, co si dát, abych se úplně nestrapnila, ale obávám se, že české pohádky, hele, ale to bych mohla zkusit, jo? To jsme se ve škole neučili, to bych mohla zkusit, takže zkusíme si spolu dát české pohádky. Mě to totiž docela bavilo se na to dívat a jak říkala právě ta Nikki, že člověk, já to mám ráda, taky kvízy a takové společenské hry a něco. Jako na jednu stranu je to takové nepříjemné, když člověk něco neví, co by asi vědět třeba měl. A nebo co si jako, ještě horší je, když vy to vlastně víte, ale prostě v tu chvíli to nevydolujete z té hlavy, tak pak vás to naštve. No ale právě chybama se člověk učí, že jo, a i tím se člověk učí, takže co si budem říkat, jdeme už na to. Jak znám české pohádky, akorát teďko nevím, co já jsem to měla dělat, asi na to kliknout. No, jak se jmenuje pohádka, že by Popelka, 3 oříšky pro Popelku. Takže můžete si vždycky tady přečíst nějaký popisek. Upřímně vám můžu říct, že já ty 3 oříšky pro Popelku, já nevím, jakože to není moje úplně oblíbená pohádka, jako všichni to mají jako úplně nejoblíbenější pohádku, ale já si jako k ní vůbec, jako já se na ní nedívám, já jsem ji viděla asi naposledy jako malá a já prostě se na ní znova nedívám, já nevím. Mě tady ta pohádka nikdy tak nezaujala, jsem v tomhle takový asi rebel, jo. Naopak, tohle je moje pohádka, to je barevné ta fotka, já se to vůbec nepoznala, protože je to barevné, chápete to? Toto, Pyšná princezna, tak to je moje, naopak moje velice oblíbená pohádka. Asi nejoblíbenější možná česká pohádka. Pyšná princezna, prostě Vladimír Ráš a Alena Vránová, úplně nádherné. No prostě Vladimír Ráš, to je moje srdcovka, prostě král Miroslav, jo. Takže toto je naopak moje nejmilejší pohádka. Rozhodně ne, tam 3 oříšky pro Popelku, ale Pyšná princezna, nádherná pohádka. Miluju a mám ráda i princeznu se zlatou hvězdou na čele. Jo, to bylo Princ a večernice, ale taky si to vůbec. Ale tam jsem jako, já mám ráda, pana Brzo Bohatého, že jo, takže taky skvělý herec, úžasný. Ale toto si taky jako moc nepamatuju. Taky úplně není asi moje. Ještě vím, že byla jedna taková nějaká pohádka, ta mě taky moc nenadchla. Takže čertí. Z čerty nejsou žerty. To jako jsem taky nikdy úplně ne to, ale už jako, už je to lepší, no. Prostě Vladimír Dlouhý, no, to tak je. Ale to teda můžu říct, že
Bych se na to i podívala docela na tu pohádku, jsem na to minule myslela. No tak toto princezna Zemlejna, to u nás, to milovala moje sestra, když byla malá. To jsem už na to měla alergii na tu pohádku, protože to u nás hrálo pořád dokola, jak to tak bývá. Tento kočár uvidíme v pohádce, a tak to já neznám vůbec toto asi. To jsem asi jako neviděla. Tak nevím, jestli to tady ta Bambítka nějaká nebo Tři bratři. Zkusím Tři bratři, tak ne. Tak to byla teda tajemství staré Bambítky, dobře. To jsem jako Tomáš Klus tam hrál. To jsem asi neviděla, no. To mi ani jako nic neříká. Tak bohužel, ty novější už člověk tak jako nemá nakoukané, no. Tak to vůbec nevím, jako tady v čem hrál tady Liška nějakého šlechtice. Se mi to líbilo, svatojánský věneček. Tak to jsem si jako typla. Jirka Mádl, tak toho mám ráda. No ale já se jako už na ty nové pohádky ček. Jako něco jsem viděla. Jsem třeba viděla ty krkavce, Sedmero krkavců. A to se mi jako hodně líbilo, ta pohádka vlastně s tou Isovou. To se mi líbilo. Rybník máme z pohádky, no tak to jsem asi taky neviděla tady. Peklo s princeznou, princezna Zemlejna, Vodník a Karolínka. Tak zkusím Vodník, ne, tak to bylo Peklo s princeznou, tak to jsem taky neviděla. Tak to jsem taky neviděla. A poslední pohádka je, tak to jo, to bude Lotrando a Zubejda. Tak to se mi docela taky líbilo, ta pohádka. No tak myslím, že to není také hrozné. Takže jenom dvě pohádky jsem neodpověděla. No ty novější jako tolik neznám, no. Tak zkusíme ještě třeba něco. Kdyby to byly třeba nějaké filmy, no, o vínu já nic neznám, no, jako rozhledny, mosty, to jako vůbec, prezidentské pravomoci, jej, no neznám, tajemná místa, no to by byl trapas, jako hory světa, no, ty brďo, no tak tu není nic moc, jako vánoční tradice a legendy. Tajemná místa. To ježíš lidi, to já ne. To já se jako úplně nechci takhle jako tady provalit, že nevím nic. Matematicky, no tak to by bylo už úplně jako konec světa. Významné ženy, patroni naší žen země. No a tak já zkusím teda tu devítku, no ale. Ježiši. Tak to nevím, no. To bude trapas. Čína je rozlohou třetí největší země světa. Kolikrát je větší než Česká republika? Jako co, jako kdo to ví, to jako? Jako jak si to mám ani, já to jako nevidím, tak si to tak nemůžu ani. Já nevím, tak já dám 115krát, dám zlatý střed. Ne, tak 121krát. Jako asi třeba někdo má tu vědomost a ví, jak máme my rozlohu, jak má rozlohu Čína, no, tak já tady tu vědomost nemám, no. A ještě si to potom vydělit umět, jo. Tento v lesích ukrytý hrad se jmenuje. Pejsci mě tady obtěžují. Kokořín, Točník, Švihov. No jako, upřímně vám můžu říct, že jenom vím, že Kokořín existuje. Na Mělnicku. 1320. To je mazec, že? A tak vypadá dobře teda, jakože na 1320. Tak jdeme dál, no. Která z našich svatých zemřela násilnou smrtí? No těch určitě bylo. Tak svatá Anežka Česká. Jo, nevím, kdo zemřel násilně. Ludmila. Oh, babička Vlas. Tak už to víme. Takže Ludmila Chuděra byla zabita. Kdy byl vyhlášen Karel IV. Římským císařem?
V Římě dokonce, tyjo. 1355. Jako to já už si nepamatuju, lidi, jo. To už je dávno, to už si nepamatuju. Jan Nepomucký je celosvětově nejznámějším českým světcem. Je patronem. Jan Nepomucký patronem takovýchhle toto. Rybářů, mlynářů, plavců. No tak to jako vůbec to... Jako... Dal ho mučit a utopit v řece. Když nechtěl prozradit královnino zpovědní tajemství. Ježíš, to je strašné. Že on má sochu na Karlově mostě poblíž místa, z něhož měl být schozen do řeky. Tak toto vůbec nevím. Jak... Jako nechci říkat, že jsem to v životě neslyšela, jo? Protože já jako mě to v té hlavě toho moc nezůstává, jo? Ale jako to je mazec, no. To jsem vůbec jako nějak nevěděla. Legenda říká, miluju to, jak se to říká. Legenda říká. Legenda praví. Jako ta král teda venco, jako tak to je hrozné, ale jo. Ty brďo, to je strašné. Tak ta historie, jak vidíte, to je špatné. Kdy bylo v Československu uzákoněno volební právo žen? Volební právo žen, jako... Československu. Ježišči, já vím, jako... Lidi, já dám střední cestu, no fakt. To se říká, že tam to už je zas asi moc pozdě. Vidíte to. Takže 1920. Na snímku je nějaká Božena Kunětická Víková, jedna z prvních evropských žen zvolených do parlamentu. Podívejte se na ňu. Tyjo. No tak jdeme do současnosti. Unikátní vinice v meandru řeky Dyje se jmenuje. Já to mám tak blbě tu fotku zrovna přesto, že? Tak já to dám tady do toho druhého rožku, ať tady to nezavází. Vinice. To je u nás jako, jo. Ježiš, to je krása, ale. Ale ty brďo. Hrá hraniční. Tak šobes. Teda. Já teďko jako nevím. Jdeme dál. Budova za sochou svatého Václava je. To je muzeum, ne? Když asi říkám, že muzeum je tam ještě jakoby vedle toho, ale tady to je asi taky, ne? No divadlo to není, podle mě to je muzeum, ne? Jo. Venca. Tam Václavak, já mám ráda. Venca. Kdo z českých horolezců napsal knihu 10 velkých stěn, popisující nejtěžší výstupy ve světových velehorách? Radek Jaroš bych, jako je to jediný horolezec znáš, kterého znám. Kuchař! Tuž kuchař, co ty máš být v kuchyni? V roce 2000 byl vyhlášen horolezcem 20. století České republiky. Radovan Kuchař. Já se na něj musím jít podívat, přátelé. Horolezec Radovan Kuchař. Já znám jenom Jaroše. Jo, počkej, to je nějaký už jako byl. Zemřel nejlepší český horolezec. Počkejte, Big Ben se mi tady zapl. Ty brďo, 10 velkých stěn, no podívejte se na něho. Už to už bylo fakt jako už dávno. Ty jo. Jo, podívejte se na něho, tak to je mazec.
Kluci, přestaňte teďko, maminka točí tady. A neví, že máme Radovana kuchaře. No už to vím. Takže jdeme dál. Podle Jana Evangelisty Purkyně. Jako vím, že někdo takový existoval. Osobností s neobyčejně širokými zájmy a vědomostmi byla pojmenována univerzita ve městě a spousta ulic. Prostě Purkyně, Purkyňová, to je ulice vedle ulice. Pojmenována univerzita ve městě. Purkyňová univerzita. Tak to jako fakt nemám nejmenší tušení. Ústí nad Labem. Jaké pověry a kouzla jsou spojeny s Velkým pátkem? Velký úklid. Bohatá úroda? No, nevím. Na Velký pátek se na několik hodin otvírají poklady země ve skalách, sklepeních a jeskyních, cože? A to se dozvídám teď, po Velikonocích. Známý soubor barokních soch Matyáše Brauna v areálu hospitalu Kuxu se jmenuje. Co to je za... Ale to je mazec taková, podívejte, takový Versailles, jo, tady. Soubor barokních soch v areálu hospitalu Kuxu. Co to je? Jakože tady jsou ty sochy. Husická jízda. Sochy ctností a neřestí. Slovanská epopej. To se mi líbilo nejvíc. Takže teď to víme. Dobrem, rozpor mezi dobrem a hříchem. Dobře. Tak konečně jsme tu kulturu zvládli. Teď tady jdeme na Husáka. Co to je? Jak dlouho zastával úřad? Tak to já vůbec jako netuším. 75 až 89. Osmý prezident Československa. To jako mám počítat, jo. Takže 14 let. Počkejte. Jo? Bože. Dobře, jdeme dál. Už zastá? Svatá Ludmila. Kdo byl vnukem? Ježiš, teď jsme to četli. Svatý Václav. Jo. Ano, Bořivo je matkou Vratislava, babičko svatého Václava. Je, tak to bylo dobrý. Vidíte to, že to tam něco zůstane? No jako ono to tam nezůstane, jo, ale aspoň tu chvíli to tam zůstalo. Aspoň tu chvíli. Kam byl budoucí král poslán na výchovu? Jako já mám za to, že se vždycky všichni jako tak docela jako posílali do Francie, jo? Bych řekla. Myslíte, že do Německa někdo někoho posílal? Jako do Itálie, to jsem snad ještě nějak... No. Běž dál do bitvy o medaile. No, já si myslím, jako, že se hodně do Francie kdysi jako posílalo. Ale od nás jako nevím, jo. Asi tak, když se dívám na nějaké ty historické tak jako seriály a tak. Ale měla bych se dívat i na ty české, jo. Protože potom jako nevím, vím prdlačku o nás, jako. Jak se jmenuje slezský katolický kněz, který podlehl následku mučení za údajnou zemězradu? Zemězrada? Zemězrada? To jsem ještě někdy slyšela. A v roce 95 byl prohlášen za svatého. Tupe miluju, jak vás někdo prostě úplně kýlne brutálně a pak jste najednou svatý. Svatý Kliment. Jan Sarkander. Nebo Stanislav Nasadil, tak to vůbec jako... To nemám nejmenší tušení. Sarkander. Na Moravě, no dívejte se, no zrovna. Ale jako co provedl, že byl obžalovan ze země zrady? Jan Sankardel. Počkejte, svatý... Byl Jan? Teď nevím, jestli byl Jan. Svatý Jan Sarkander. To neumím ani říct.
Tak to mě zajímá teďko, jako co proved, mi řekněte, jo. To já musím všecko hnedka googlit, jo. Vidíte to na Moravě, v Olešově, to už víme. Obžalovan ze země zrady, ale proč? Když prý povolával... Kluci, tichučko! Když povolával řadící soldatesku polských kozáků a tajně se paktoval s císařem Ferdinandem II. Proti stavům. No, hrozná. Děkan v Opavě. No, dívejte se, no, co jsme se zase dozvěděli, no, já už to teď nevím. Takže jdeme dál. Tady máme Radegasta, to je jasné. Bůh úrody, sklízně, hojnosti a polosti. Hej, ti psi si ze mě srandu dělají, chápete to jako? Já je pustím ven, tak vydržte chvilku. Tak, já jsem je musela pustit ven, to je té... Oni vždycky prostě, jak já něco jako chcu to, tak oni začnou tady obživnou úplně. No, slunce a ohně, který byl podle bájí velkým milovníkem dobrého jídla a pití, že by piva. Takže to je jasná věc, to by mě otec vydědil, kdybych tady toto nevěděla, jako jo, že bych nepoznala pana Radegasta. Jdeme dál. Tato renesanční stavba s názvem Nový zámek se nachází ve městě. Nový zámek. Já vůbec nevím. Banské Štiavnici. 1564. Chápete to? 1564. Strážní věž. Tak jdeme dál. Aleš Valenta získal zlato v lyžařské disciplíně, která se jmenuje. Ty skoky, ne asi. Toto jako vůbec ani neznám, tady ty dvě věci, co to je, jo? Jo. To už je dávno, tyjo, ten Valenta tež, že? Ty brďo, to je jak z Harryho Pottera, tam nějaký taký tento... Romanticky krytý most se nachází ve městě. No jako jestli to je v Rožnově pod Radhoštěm, jo? Tak jsem fakt ostuda, jo? Ale já si to vůbec jako neuvědomuju, jo? Já fakt nevím, lidi. Já jsem chtěla dát to Nové město nad Metují. Dobré, jako kdyby to bylo normálně v těch Rožnově, tak to bych se fakt styděla, upřímně. Jedna z manželek Karla IV. Prilámala meče, která to byla? Liška. To už dívejte se, no. Takže dali jsme teda devítku. Nějak jsem to zvládla. Bych to asi jako možná měla ukončit, nevím. Protože tu jsou takové nějak jako nevím, no, jako úplně já to jako moc jako nevím, no. České značky bychom si ještě mohli dát. Tak dáme si poslední, teda české značky aut. Jenom tak z legrace. I když si tam budou nějaké roky a tak, tak to bude průšvih. Jo, značky to nejsou jenom aut, to jsou jako celkově loga a takové, no dobře, no, tak... Tak pojďme na to. Zetor, tak to vidím nějaký traktor. Bacha. Takže máme traktory. Pilsner, že by pivčo, aha. ...1842, ale já jsem chtěla nejdřív dát těch 1842. A říkala jsem si, že pivo už je dávno. Tak nic. Aha, to zase nejde znova. Čím se proslavila značka Moser? Jsem Richarda Mosera z komisaře Rexa. Ale tady toto je logo nádobí. To jsem myslela, že tam měla i ta Chubby Nicky a že to jsem věděla, protože mně se zdá, že něco takového doma máme s tím, ještě s tím logem. Tradiční česká značka Petrov. Jsou asi cigarety, ne? Sídlí ve městě. Hradec Králové. Jdeme dál. Alfa.
Alfa. Alpa, kdo nezná, že jo? Alpská čokoláda. Je, tak bylina kosmetika. Ano, takže můžete si to když tak přečíst, když se můžeme podívat, že je alkoholický roztok. No. Jako Alpa je super věc, to si myslím, že to je fajn. Kohinor, tušky, pastelky, tužek, ano. A co tu máme dál? Dav. Moje zlakového. Ochrana, ne, Dermacolor. Kosmetika, no. Tak to asi není. Ne! Poldi. 893. A co to je, jako? Co to je Poldi značka? Tuš. Neumím psát. Huď Poldi. Takže to je Leopoldina jeho manželka. A co to je? Podniky v Kladně, ale jako co to je? Železárna? Jako to je huď? Jako huď má Mašku v logu? Tak to by mě vůbec jako nenapadlo jako. Vůz? Tak to mě pícní, fakt. Tak to fakt jsem v tom viděla nějakou kosmetiku teda. Tak to by mě nenapadlo. Tak nic, jdeme dál. Botas, tradiční česká značka, vyrábí botasky. No, proč tam dali baťoch? Škoda. Jaký předmět? Křídlaný šíp? Ale je to zvláštní, to logo, to je pravda. No teda to jsem teda jako... Nebylo to žádná sláva, že? No, asi nevím, no. Jako... Asi už bych to matematicky kvízno, tak to vůbec jako to absolutně nepřichází v úvahu. Asi už bych to ukončila. Jako o vínu nevím absolutně nic. Tady prostě nějaké toto, jako ty tajemné místa, to mě možná zajímalo. Ale asi už zase, už je to dlouhé. Hory světa, no. Když tak zkusíme zase příště si dát, nebo možná točit ještě i další dílek, nevím. Docela mě to baví, no. Ale taky když tak já natočím pokračování. Takže s váma se už ale rozloučím. Doufám, že vás to bavilo. Úplně tuším, že jsem tam někde řekla úplnou kravinu. Myslím si, že tam byl okamžik, kdy něco jsem jako toto, no ale prostě tak co, no. Tak jako nevím všecko. Nevím toho spoustu, vím toho málo, ale zase vím různé další věci, takže každý máme talent na něco jiného. A já opravdu, já jako vím informace především, které prostě využívám ve svém jakoby běžném životě a to, co jakoby nepoužívám a nesetkávám se s tím, tak to prostě je tam někde hluboko zapadlé. Možná, že už to tam ani není, už je to úplně vypadlé, takže prostě, co si budem říkat, je to tak. Ale doufám, že vás to bavilo, že jste se třeba taky něco zajímavého dozvěděli, nebo že jste měli radost, že jste něco věděli. A co jste nevěděli, tak jste se dozvěděli a můžete, když tak si zkusit taky udělat nějaký takový zajímavý kvíz na zpestření deštivého, zataženého, volného dne. Místo koukání na bednu nebo tak něco, tak si můžete třeba taky něco takového zahrát, takže vám to vřele doporučuji. A děkuji vám za zhlédnutí, případně za palec nahoru. Nebo mi třeba napište do komentáře, jestli taky máte rádi kvízy, hrajete. Já třeba i hraju ráda strašně moc AZ kvíz a to je taky online. Takže si to taky můžeme spolu, když tak někdy zahrát a je to fakt jako taky super věc. Takže doporučuji. Člověk si takhle trošku ty své mozkové buňky rozparádí, jo, trošku, jak se mu tomu říká, no, potrénuje.
potrénuje mozek a myslím si, že to je fajn, nebo třeba jestli luštíte křížovky nebo něco takového, budu ráda, když mi dáte vědět. No a teď mi napadlo, jestli náhodou třeba nejsou nějaké křížovky online. Bych se na to mohla zkusit podívat, jako takové věci, jako mě to baví, no, mě to baví, když tam nejsou čísla vyloženě a tak, to mě baví, jako no. Takže tak, ještě jednou vám díky za zhlédnutí a přeju vám krásný den a já možná jdu natočit druhou část, takže se můžete těšit. Mějte se a zatím hezký den, ahoj.